Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto vítám u 8. pokračování našeho 10-dílného seriálu o roli jednotlivých figur ve všech třech fázích šachové partie. Dnes máme na programu druhý díl povídání o dámě a ještě předtím, než se do něho pustím, tak zmíním důležitou věc, a to, že finančním podporovatelem nejen tohoto dílu, ale celého tohoto seriálu je hlavní město Slovenska Bratislava. V minulém díle jsme si povídali o dámě, její roli ve všech fázích šachové partie a dnes si ukážeme opravdu velkou sílu dámy, především v otevřených pozicích a velkou sílu, kterou dáma dokáže vyvinout na šachovnici a to někdy třeba i v poměrně nečekaných situacích. Dáma prostě a jednoduše řečeno je nejsilnější figurkou na šachovnici a často dokáže opravdu parádní věci. Na první pozici máme situaci, ve které má bílý dámu a pěšce proti dvěma věžím. To jsou pozice, které jsou velice zajímavé. Často se říká, že dvě věže bývají silnější než dáma, což může být pravda, ale na druhou stranu existuje spoustu pozic, kde právě naopak dáma je silnější než dvě věže. Což je právě případ i této situace, protože v takovéto pozici ta dáma je opravdu extrémně silná figurka. Vidíte, že už teď má spoustu možností, může ovládat hrozně moc prostoru na šachovnici, to je právě veliká síla dámy. A černé věžky jsou tady zatím pasivní. Bílý úplně jednoduše zahrál v této pozici tak B4 a hlavním problémem černého je, že zatím nemůže obsadit sedmou řadu, což by potřeboval, aby právě trošku kryl útok, respektive útoky bílé dámy. Jenomže po věž D7 přichází dáma C6, což je velice nepříjemný tah, protože černý nemůže král B8, ztratil by věž na D7. A pokud představí věž nebo zahraje král D8, tak vždycky přichází dáma A8 a bílá dáma jednoduše vyšachuje černou věž na H8. A bílý snadno vyhraje díky materiálnímu zisku. Když ovšem černý zahraje věž E8, aby právě nachystal věž E7, případně věž D7, tak bílý hraje velice silné dáma A7. Ještě více aktivizuje svou dámu, která teď právě na té sedmé řadě stojí opravdu naprosto skvěle. Nejenže napadá pěšáka na H7, ale především neutralizuje všechny černé figurky. Černý nemůže jít ani králem, ani věž E7 a ani věž D7, protože pak by zase přišel šach na A8 a černý by ztrácel věž. Černý tím pádem moc nemá co hrát, může zkusit rozjet volného pěšce dopředu, ale po B5 je jasné, že je bílý rychlejší, protože po dalším tahu B6 hrozí mat na C7, hrozí další postup B5 do dámy a černý s tím neudělá opravdu vůbec nic. V další pozici máme situaci, ve které má bílý figuru navíc. Černý obětoval figuru za silný útok na bílého krále a zdá se, že by se bílý mohl ubránit, protože má kolem svého krále poměrně dost figurek. Pouze ještě věžka na H1 se nezapojuje do obrany, ale černý správně spočítal už v předchozí části partie, že teď může zahrát velice silné věž bere B2. Což po věžbere B2 vede k určitému zisku materiálu, ale na první pohled by se mohlo zdát, že to není pro černého dobrá výměna, protože po král bere B2 dosáhneme situace, ve které má černý sice dámu, navíc, lépe řečeno bílý už dámu nemá, ale bílý za tu dámu má věž, střelce a jezdce, což je materiálně opravdu hodně. Většinou, když někdo má za dámu věž a dvě lehké figury, tak ty tři figury jsou opravdu daleko, daleko lepší než dáma. Ale právě tady v této pozici znovu se krásně ukáže, že pokud ty tři figury nemají dobrou souhru, tak ta dáma může být skutečně silnější než tři figury, což je opravdu tak trošku nečekané, ale je to tak. Právě tady zase ta dáma krásným způsobem napadá ty bílé figurky, útočí na celou bílou pozici a bílý skutečně tady nemá čas a prostor naladit tu správnou potřebnou souhru svých figur.
Velkou roli tady hraje volný pěšec H, kterého právě teď černý okamžitě začne popohánět do dámy. A bílý je v podstatě přesně o tak pomalejší. Černý svým pěšcem jednoduše dojde až na H2. A pojezde z G4 se zdá, že pěšáka na H2 nakonec získá. Černý tím pádem si žádnou dámu z toho H5 nepromění. Jenomže po F5 bílý, pokud se bere pěšce na H2 věží, tak samozřejmě černý se bere jezdce na G4. Ovšem pokud bílý se bere na H2 jezdcem, tak po dáma G2 zase tady krásně vidíme opravdu velký nesoulad. To znamená nesouhru těch bílých figur. Ta dáma je mnohem silnější a bílý vynuceně jednu z těch tří figur ztrácí. Po věž E1 dáma bere H2 už má černý materiální převahu, která bohatě stačí k výhře, znovu právě proto, že ta černá dáma zůstává samozřejmě nesmírně aktivní a silnou figurkou. Také v další ukázce uvidíme opravdu velkou sílu dámy. V pozici, ve které má bílý pěšce méně, tak se rozhodl pro tah jezdec C5. Kde černý v podstatě musí obětovat dámu. A znovu se zdá, že výsledkem je pro černého docela dobrá pozice. Protože má za dámu věž, střelce a pěšce. Má dvojici střelců. A měl by to tím pádem být dostatečnou kompenzací za tu dámu. Ale není tomu tak, zejména proto, že černý ještě nemá dovyvinuté dámské křídlo. A znovu právě proto, že ta dáma bílá bude v této pozici nesmírně silnou figurkou. V dalším průběhu právě krásně uvidíme, že bílý vlastně může hrát tu pozici úplně v klidu, protože je si právě vědom toho, že ta dáma je velice silná. Tady sice to tak zatím nevypadá, ale zase další velká výhoda dámy je, že ona se dokáže nesmírně rozehrát opravdu během jednoho, dvou tahů. No, tady právě dáma najednou z ničeho nic se postavila na F4, už tady působí velice silně. A po dáma F5 vlastně stačily dva tahy té dámě, aby se z pole C1 dostala na polovinu soupeře a najednou už přes pole H7 hrozí nepříjemně otravovat černého krále, brát černé pěšáky na královském křídle a skutečně vidíte tu rychlost, s jakou se dáma může opravdu velice rychle rozehrát. Černý si raději nechal vlézt dámu dovnitř své pozice a pokoušel se jít svým D5 dopředu, ale zase se právě krásně ukáže síla dámy, která tady může vyšachovat jednoho pěšce. A společně ta dáma vlastně útočí i brání, protože tady vidíte, že váže střelce na F7, na černého krále, napadá pěšce na H6, ale případně také brání postup D pěšce dopředu, to znamená do dámy. A zase skutečně ta dáma může dělat několik věcí najednou na šachovnici, v čemž je další její opravdu velká síla. Bílý tady velice jednoduše inkasoval další materiál. Vidíte, jak krásně dáma všechno tady sbírá se šachem a dokonce ještě i věžku. A právě dáma je figurka, která opravdu může pobrat velké množství materiálu, zase zejména právě v otevřené pozici. Já to zdůrazňuji poměrně často během tohoto dílu, ale je to potřeba, protože skutečně to je opravdu hlavní věc, která je potřeba uvědomit si, co se týče dámy, co se týče této figurky a její síly, že dáma opravdu potřebuje na šachovnici otevřenou pozici, aby skutečně co nejlépe vynikla její velká síla. Dokonce i v dámských koncovkách může být právě rozdíl v aktivitě těch dám velmi podstatný. Tady právě máme jednu velmi hezkou koncovku, kterou černý vyhrál právě díky tomu, že měl aktivnější dámu, která mohla lépe napadat ty bílé pěšáky. A bílý tím, že tady musel vlastně tou svou dámou bránit ty svoje pěšce, tak musel svou dámu dostat opravdu do velmi pasivní pozice v rohu šachovnice,
kde skutečně nedělá nic aktivního, ale pouze brání svoje pěšáky, což je úloha, kterou rozhodně dáma plnit na šachovnici nechce. A černý vynuceně získal převahu pěšce. Bílý se ještě pokusil o protihru spojenou s útokem na krále, což v dámských koncovkách bývá velice dobré, protože další s velkou výhodou dámy je to, že velmi pěkně dokáže zachránit partii věčným šachem. To znamená, dokáže neustále otravovat soupeřova krále šachováním a král se vlastně před takovýmto šachováním nemá kde schovat. Toto ovšem není ten případ, tady ten černý král má spoustu možností, jak se z toho šachování dostat, a tady právě černý zvítězil tak, že šel králem vlastně vstříc tomu bílému králi a po výměně dám vzniká pěšcová koncovka s pěšcem navíc pro černého, kterou snadno vyhraje právě díky tomu aktivnějšímu králi. Teď si ještě ukážeme právě situace, o kterých jsem mluvil na začátku tohoto dílu, že i v pozici, která ještě není tolik otevřená, kde je ještě hodně figur na šachovnici, tak dáma může projevit opravdu až nečekanou aktivitu a nečekané možnosti. Toto je právě velice hezký příklad z typové pozice izolovaného pěšce, kde v situaci, která je teď na šachovnici, bílý může zahrát jezdec E4. Což je tah, který na první pohled vypadá jako chyba. Vypadá jako chyba z toho důvodu, že černý můžete zahrát taktické jezdec z B4, obětovat figuru, ale dá tím vidličky na dámu a střelce a zdá se, že vynuceně získává figuru zpátky, což by znamenalo zisk pěšce, navíc by bílý přišel o svého velice důležitého útočného bělopolného střelce a černý by rázem stál jasně lépe, skoro na výhru. Není to však pravda, protože bílá dáma tady provede neskutečně krásný manévr, a to dáma B5 a následně dáma E5. A vidíte, jak ta dáma se z ničeho nic zapojila do přímého matového útoku, hrozí mat na G7, a co s tím má černý dělat? Pokud by G7 pokryl tahem střelec F8, pouští políčko F6, kde zasadí bílý jezdec velice nepříjemný šach. Jenomže po F6 pro změnu ztrácí černý pěšce na E6 a i tady vidíte, jak se dáma velice rychle dostala k matovému útoku. Jak už jsme o tom hovořili v minulém díle, hlavní rolí dámy ve střední hře je útok na soupeřova krále, to znamená matový útok. A to se tady právě přesně té dámy podaří. Tady bílý ještě krásně obětuje cena G5, aby s tempem otevřel věžku, hrozí mat na H7. Černému nezbývá, než jistě sebrat. A po vežbře E7 už by černý musel obětovat dámu, aby pokryl mat na H7. Ale v ten moment už má bílý nejen pokračující matový útok, ale i rozhodující materiální převahu. Další velmi hezký příklad je z této partie, konkrétně Sarič Jakovenko. A černý tady mohl zahrát mimo jiné vežbere D2, zajímavým způsobem obětovat kvalitu, ale ještě silnější je velmi jednoduché jezdec F2. A myšlenka je ta, že po dáma bere F2, černý využije vazbu pěšce G, kterého váže střelec z B7. No a po král G1 úplně jednoduše dáma se bere na A3. Takže vidíte, že zase v pozici, která je otevřená, ale je ještě hodně figur, tak dáma provedla takovýto krásný dlouhý manévr. Vlastně dvěma tady se dostala někam úplně jinam, než kde stála. Ale sebrala vlastně po cestě pěšce, jezdce. Černý má dva pěšce navíc a stojí jasně na výhru. Další velmi hezký příklad je z jedné varianty ve francouzské obraně, kde pozici, ve které černý udělal rošádu a bílý ještě ne, může bílý zahrát H4 a po vzetí na D4 se zdá, že bílému vychází typická oběť střelce na H7, tahem střelec bere H7.
Protože po král bere H7 je zde G5, král G8, dáma H5, má černý v podstatě neřešitelný problém, jak pokrýt pole H7. Když se bere jezdce na G5, tak bílý pochopitelně bere pěšákem na G5, otevře si věžku a černý král stejně dostane mat. Pravda je ovšem taková, že celá kombinace bílého je zcela nekorektní a oběť střelce na H7 je špatná. Vyvrácení znovu zapříčiní síla dámy, kde černá dáma totiž může udělat velmi podobný manévr, který jsme před chvílí viděli. Tahem dáma A5 dává šach, bílý tím pádem pochopitelně nemá čas dát mat černému králi. A po jakémkoliv tahu bílého přichází dáma F5, a znovu nádherný manévr černé dámy způsobil to, že černý jednoduše pokryl H7, v dalším tahu zahraje dáma G6, vyženem bílou dámu z útoku a je jasné, že útok bílého najednou nemá žádné vhodné pokračování a bílému prostě zůstává figura méně. Ještě jeden pěkný manévr se podařil bílému v této partii. Po dáma E4 hrozí pochopitelně dáma H7 mat. Černý se pokusil vyřešit to obětí pěšce tahem dáma F5 a bílý si pochopitelně může jednoduše sebrat pěšce, to znamená vyměnit dámy, sebrat pěšce na F5 a má čistého pěšáka navíc, stojí samozřejmě lépe. Ale bílý našel ještě mnohem silnější pokračování a velice hezké a to je krásný tak dáma H1. Kdy dáma na H1 stojí mnohem lépe, než se může zdát, nejenže tady krásně působí na té nejdelší diagonále H1 A8, ale navíc po dáma F6 přichází střelec G5, černá dáma je chycená, a po vzetí na G5 je jasné, proč šel bílý právě dáma H1, protože najednou i na tom H-sloupci bílá dáma stojí skvěle a hrozí mat na H7, To znamená, že černý ztrácí dámu, protože nemůže současně pokrýt hrozící mat na H7 a napadenou dámu na F6. Poslední dvě ukázky budou ze světa skladebního šachu, protože síla dámy se pochopitelně velmi často využívá pro skládání šachových studií. Tady je jedna velice hezká studie založená mimo jiné na myšlence Mlýna, což vypadá tak, že bílý se tady, řekněme, pokouší dát mat černému králi. To se bílému sice nepodaří, ale krále vyžene na F8 a po střele z D6 udělá právě takovýto mlýn nebo taky kříž, kdy teď po dáma E5 černý pochopitelně nemůže brát dámu, protože střelec je ve vazbě, jenomže když střelec vezme střelce, tak ztrácí černý dámu. Tím pádem bílý získává toho střelce. Tím to ovšem ještě nekončí, protože po král H8, když se teda černý král schová do rohu šachovnice, střelec E5, F6 přichází ještě jeden takovýto krásný kříž a znovu je to to samé. Černý pěšec je ve vazbě, nemůže brát dámu, jenomže po vzetí střelce bílý získává černou dámu. A tady už opravdu nelze zabránit tomu, aby černý buď dostal mat, nebo ztratil dámu. Poslední příklad je znovu na velkou sílu dámy v otevřené pozici. V této nádherné studii má bílý čistou figuru méně. Nemá za to ani jednoho pěšáka. Přesto bílý na tahu vítězí, a to díky nešikovnému postavení černého krále. Ta cesta k výhře je ovšem velice komplikovaná v tom, že je poměrně zdlouhavá. Vypadá tak, že bílý takovýmto způsobem zažene černou dámu k černému králi a udělá prostě takové to tempo. A ukazuje se, že černý nemá žádný šach a především hrozí mat na A1. Když zahraje dáma A6, tak bílý udělá stejný manévr a znovu zahraje dáma D4 a černý znovu nemá tah. Může zkusit G5, ale bílý udělá to samé a zase černý musí něco zahrát. Může ještě G4, ale bílý ještě jednou provede takovýto manévr a skutečně všimněte si obrovské síly dámy v centru šachovnice.
To je taková ještě důležitá poučka na závěr tohoto dílu, že dáma skoro vždycky nejlépe stojí v centru šachovnice v otevřené pozici, právě protože má krásný rozhled na celou šachovnici a spoustu možností. Tady vidíme, že ta dáma krásně vlastně kryje šachy černé dámy, bílému králi, zároveň hrozí právě dáma A1, zároveň i třeba někdy na E5, na D5 může dáma šachovat, omezuje toho černého jezdce v pohybu, skutečně fantastické pole pro tu dámu. A černý s tím teď neudělá vůbec nic. Pokud zahraje dáma E6, tak bílý jednoduše dá šach a sebere pěšce na B4, protože černý znovu nemá žádný dobrý šach, musel by dát takový šach, že by vlastně přitom ztratil jezdce, poté prohraje pěšcovou koncovku. Zároveň bílý hrozí dáma A4 mat, případně dáma B6 mat podle toho, kam černý postaví svou dámu. A hlavní myšlenka celé pozice je ta, že v tuto chvíli skutečně černý vlastně nemá užitečný tah, protože musí něco zahrát a když například hraje jezdcem, ať už na D6 nebo na H6, tak právě tím přestává kryt políčko E5 a bílá dáma dává takovýto poměrně nečekaný mat na E5. Doufám, že v těchto 10 příkladech jsem vám krásně ukázal opravdu velikou sílu dámy, především v otevřené pozici, a to, že dáma má skutečně velké množství aktivních tahů, ať už je to v otevřené pozici, nebo třeba i v méně otevřené pozici, ale v situaci, kdy tam určité otevřené linie jsou pro tu dámu. Takže rozhodně myslete na to, že dáma je opravdu super čupr figurka, jak by se dalo lidově říci, a že s dámou můžete na šachovnici udělat opravdu veliké věci. Já vám přeji, ať s dámou se vám zachází na šachovnici co nejlépe, ať vás vaše dáma poslouchá. A to samozřejmě platí na šachovnici, ale i v životě. Takže tím jsme skončili povídání o dámě. A do posledních dvou dílů nám zbývá poslední figurka, kterou jsme ještě neprobrali. Je to figurka sice teoreticky nejslabší, ale nesmírně důležitá a tou figurkou je samozřejmě pěšec. Takže v posledních dvou dílech nás čeká povídání právě o pěšákovi.